Чао. Máme bakšiš. Čtvrtě, přisám. Thank you. No není to vysoko, Úplně hotový, vole. Bůh existuje. Doprava! Hi, Zel! Es war einmal ein Blechtrommler. Ryba má plavat. Paper for ass. No, what the fuck is it? Fucking thieves. What the fuck? Čisté jak víno. Fucking gulaš. Do prdele. Čauko. Fuck man. Ty kurva vole. Adě zdraví. A vyrtě špunt. What the fuck? Máš si pivo? Sunár. Co špatně na tomhle světě? Kurva. Your ass clean. Martin. Aha, nechci nic. Zuzka není doma. Užíráme se. What the fuck are you doing? To je konec. Kinečko. Šepsi hráli dobře. Nad pilu válku. Nic víc. Taky vymačkaný. Světlo. Znáte atmosféra. Staň a destilát. Farma hlid. Tak jednoduché, ale tohle. Kde jsme? Střih.
ty děti. Ty pakošu. Bakalářka. Bakalářka. Bakalářka? Tome. Vlastní režii 1520. Pojď, Maťo. Studovna. Byl skvělej. Bude prcání. On není ožralý. Dobrý. Fuck. Slušej, už je pozdě. Díky, Bilge.